Nalézáme se na náhorní plošině Českomoravské vysočiny, takzvané Evropské rozvodí, kde pramení řeky Chrudimka, Sázava, Svratka a Doubrava. My jsme u Filipovského pramenu řeky Chrudimky. Je to v oblasti Stará Obora. Filipovský pramen. Je jaro, kvetou poměnky a zde vzácná kytka u polín. Také se říkalo klubíčka. A toto jsou filipovské dřevěnky. A zde ještě u polín. A my se dostáváme do blízkosti Kameniček. Ještě tam něco hod, nějaké jeden, dva. Je to pouhej potůček. My jsme u rybníka Grejcar, z kterého je další přítok do řeky Chrudimky v Kameničkách. Přelet labutí. Před námi Slavíčkovy kameničky. Antonín Slavíček zde namaloval spousty obrazů. Jinak zde také působil Bohuslav Dvořák, Angelo Zajer, Herbert Masaryk, Rudolf Kremlička,
Gustav Mazzol. A mnoho dalších. Zase krásné dřevěnky. A zde již Chrudimka vypadá jako říčka. Nabrala nějaké přítoky. Kostel v kameničkách. A my se dostáváme po Chrudimce na přehradu v Hamrech. Je to nejstarší přehrada v Čechách. Byla postavena v roce 1912 ještě za CK Rakousko-Uherska. Toto je množství pilu. Voda z této přehrady slouží k pití. Prostředku přehrady obrovský balvan. Hráz přehrady je sypaná, přímá, jako u rybníku. Je zde zákaz koupání a vstupu. A to je Chrudimka pod přehradou. Zde máme letopočet stavby přehrady 1908 až 12. Spodní výpust. A zde boční přeliv. A ještě pohled na hráz. A tady nám Chrudimka opouští přehradu. My jsme se po Chrudimce dostali do Hamru. A tady Chrudimka před Hlinskem, předměstí Hlinska Blatno.
To jsme už ve středu Hlinska, pohled na kostel. A toto hospoda Richta, stará dřevěnka, vyhořela a dnes není v provozu. Starý most přes Chrudimku Hlinsku z roku 1913. Karel Václav Rais působil na tomto gymnáziu. A my se dostáváme do části Hlinska zvaný Betlém. Jsou to krásné dřevěnky. To je most přes Chrudimku ve Stanu. A zde Chrudimka putuje ke Králově pile. Králova pila před námi. Zde zbytky vodních kol. A zde dřevěný katr. Králova pila, byl to také mlýn. A my se po Chrudimce dostáváme na Veselý kopec. Zde je skanzen. Toto je historický mlýn. Ano, vodní kola. A zde pila, je to ležatá jednuška. Zde stavení pokryté došky, což jsou ze slámy. Krásný holubník. Hraniční kámen, který ohraničoval panství. Jeden dřevěný statek. A ve stodole požární parní stříkačka darovaná z města Chotěboře. A my opouštíme skanzen na Veselém kopci. Dostáváme se do svobodných hamrů. Zde skutečně zachován hamr. Vodní kolo na spodní vodu a budova hamru. Detail vodního kola na spodní vodu. Ukázka výrobku z tohoto hamru a stará hamerská hospoda. Krásně malovaný štít
roku 1704. Zámeček ve Svobodných Hamrech. My se dostáváme po řece Chrudimce do Trhové Kamenice. Trhová Kamenice byla známá výrobou vánočních ozdob. Vyvážely se do celého světa. Vyráběly se hlavně v Kamenici a v Brádle. A my se dostáváme do pralesa, Polomu. Je to poslední zachovalý zbytek bukojedlového pralesa, dnes již převážně bukového. Vyvrácený obr. A zde jeden přírodní úkaz. Do stromu uhodil blesk. Třísky jsou rozházeny do okolí 20 metrů. Musí to být ukrutná síla. Který zde postavili Aušperkové. A my jsme za Horním Bradlem a Chrudimka putuje do přehrady Seč. Ano, a zde ji máme. Je to jedna z nádherných přehrad. Má i ostrov. Přehrada byla stavěna v letech 1925 až 1934 inženýrem Dvořákem z Pardubic. K rekreaci
též na pitnou vodu, ale také k výrobě elektrické energie. A zde zříceniny hradu Ohebu. Obří puk člověk vypadá vedle jak trpaslík. A my vidíme hráz. Nad tím tunelem byl hrad Vilčtej. Pro zajímavost na stavbu hráze bylo použito 75 000 metrů kamena, 1450 vagónů cementu a 3000 vagónů písku. Je to monumentální dílo první republiky a stavěné v době krize. Pohled na vodu z hráze. Zde Chrudimka přehradu opouští. Kaskády bočního přelivu. A zde potrubí na elektrárnu je vyrobené ze dřeva z 8-centimetrových fošen. Toto je vyrovnávací nádrž a zde elektrárna. Ještě pohled na vyrovnávací nádrž. A my po řece jsme před Bojanovem. Bejvalý mlýn a pila. A jak vidíme, pila stále slouží. A zde vlastní elektrárna. Turbína je využitá na výrobu elektrické energie pro vlastní potřebu i do sítě. A jsme v Bojanově, kostel. A my se dostáváme po řece na spáleniště. To je náhon na mlýn ve spáleništích. Zde pohled
na mlýn. Jsme na další přehradě, je to Křižanovická, stavěná v letech 1948 až 53. Není již z kamene, ale je to betonový monolit. A zde Chrudimka přehradu opouští. Hradiště. Zde zbytky keltského opída. Dnes jsou z toho již jenom takové valy. A my jsme v Práčově. Je to vyrovnávací nádrž na elektrárnu, která je dole u vody. Toto je vyrovnávací nádrž pod elektrárnou v Práčově. Je to taková malá přehrada se sypanou hrází na zadržení vody z elektrárny. Toto je most u Svídnice. A my jsme oboře, jsou zde mufloni a jeleni, slavická obora. A zde ta zbarvená voda na Zlatovo je z Lukavice, kde byly doly na pyrit. Je to vesnice Borek. Voda obsahuje sír. A my se blížíme k městu Slatiňany. Zámek ve Slatiňanech. Hypologické muzeum, jediné ve střední Evropě. Zabývá se chovem a koňmi. Zde jezdecká socha od France Kafky. A
a zde máme i žabí koncert ve Slatiňanském parku. Skokaní zelení. A samozřejmě ve Slavicích se chovají koně. Zde ještě pohled na zámek. A Slatiňanský mlýn dnes již neslouží. A pakže v Chrudimce nejsou ryby, jsou. A ještě pohled na zámek, most přes řeku Chrudimku ve Slatiňanech. A my se dostáváme za Slatiňany do vesnice Presy. Zde Janderovský mlýn, ten ještě je v provozu, využívá vodu Chrudimky. A byla zde jediná mlynářská škola. Je s předmlýnem Jandera. A my jsme ve městě Chrudim. Majestátní kostel na náměstí. Řeka protíká Chrudimským parkem. A to jsme již u Tuněchod, pozadí cihelny. Jeden je z Utuněchod.
to jsme se dostali pod Uhřetice. A zde zase ryby a docela pěkný kusy. Zde vidíme vodní erozi. Chrudimka zde protéká s prašovými písky a neustále mění koryta. Na jedné straně vymílá. Zde to je krásně vidět. A starý železný most u Hostovic. A zde se Chrudimka líně blíží k Pardubicům. Jeden ze starých mostů. A to je poslední jedna malá elektrárna. A zde kluci skáčou. A to už jsme v Pardubicích pod nemocnicí. Zde jeden z pilířů mostu, který používalo železniční vojsko a ženisti. Zde jez u vojenské plovárny. A ještě se sem stále chodí koupat. A pohled na starý most ještě po Němcích. Neslouží jako lávka pěší a cyklisté. A zde jedna zajímavost,
tři mosty vedle sebe. Je to železniční most, silniční most a most, po kterém vede parovod. Zde silniční a vedle železniční. A my jsme ve městě u Prokopova mostu. A pardubický mlýn. Zde tabulka, kam dosahovala výška vody v roce 1883. To byly obrovské záplavy na všech řekách. Zde původní již nefunkční koryto Chrudimky. Pardubické divadlo. Zelená brána. A Perštýnský náměstí s radnicí. My se vracíme opět k Chrudimce a k jejímu soutoku s Labem. Již se blížíme. Tady ještě vodáci brázdí Chrudimku. A zde jsme u soutoku. Toto je Labe. A zde soutok s Chrudimkou.